díky své dokonalé tváři ty a oči si získá každého. Jsem pouze služebníkem krásy. Ale strašlivé tajemství pokušení se člověk zbaví, jen když ho okusí. O kterém nesmí nikdo vědět. Svět bude váš. I ženy. Lidé se dnes bojí vážně. Zůstane to mezi námi. Ho dohání k šílenství. Jaká ďábelská moc může proklíčit muži tvář dítěte? Naše duše vidí pouze Bůh. Jenže já tu svou viděl. Dorian Gray. Ve středu ve 20:15 na JOJ Cinema.